Ředitel JATEK 78 a místopředseda Asociace nezávislých divadel Štěpán Kubišta je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Pane Kubišto, při pohledu na pandemii, na rok a půl té situace, která tady byla, a při pohledu na ten slogan kulturu nezastavíš, mě zajímá, jestli kultura opravdu nejde zastavit. No, jde zastavit, ale je to podle mě těžký než zastavit cokoliv jiného, protože kultura je strašně obrovský kreativní sektor plný kreativních lidí, který vlastně jejich práce je vymýšlet, něco tvořit a přizpůsobovat se podmínkám, době, okolním vlivům a tak dále. Takže pro tu kulturu to paradoxně bylo vlastně až, nebo když mluvím za naší stranu, až jako hrozně zajímavý období, který jsme mohli naši kreativitu hrozně rozšířit a tím říkat, nás nezastavíte a my budeme možná vidět i víc než kdy předtím. No a možná tedy to souvisí s tím, proč sedíme tady, kde sedíme a před čím to vlastně sedíme, protože sedíme před prostorem Azyl 78. Tak co je to tady za námi, tady ten krásný velký bílý stan? To je Azyl, jak jste řekl. My jsme si nechali, jelikož my sídlíme naše divadlo v Holešovické tržnici. JATEK 78. JATEK 78, které není v moc dobrý kondici, ta budova. Takže už se několik let plánuje její rekonstrukce. A my jsme si říkali, že v době, kdy bude rekonstrukce, by byla škoda udělat pauzu, přijít o diváky, soubory by neměly prostě kontinuitu a tak dále. Tak jsme si vymysleli projekt, že si pořídíme stan. A že pak JATEK postavíme na ten rok až rok a půl, co rekonstrukce by měla trvat, třeba na 2 měsíce v Brně, v Ostravě, v Berlíně, v Bruselu, a ukážeme prostě ty naše divadlo, co jsou naše soubory, ukážeme prostě různě. A COVID a pandemie to uspíšila? Ona to neuspíšila. Ono, ta výroba stanů, šili nám ho v Itálii a vyráběli, trvala zhruba rok a 3/4. A najednou, a to bylo původně i domluveno, měli jsme ho mít hotový na začátku tohoto roku. Ono se to i proto, že Itálie to a zrovna tato oblast byla hodně postižena COVIDem, tak se nám to protáhlo, ale stan se došíval v dubnu zhruba a my jsme si říkali, no tak my víme, že stejně jako loni v létě, musíme jít lidem nějak naproti, že se oni se takhle nevrátí do těch divadelních řad po tom covidu, aby seděli s 300-400 lidma v jedné místnosti ještě s rouškama a tak dále a tak dále. Chci jim to jít naproti. My jsme loni postavili letní scénu u nás vedle JATEK v Holešovické tržnici, ale to jsme si řekli, že mohli bychom vlastně postavit ten stán, i když rekonstrukce ještě je v nedohlednu. A nejenom, aby v něm zahráli naše soubory, ale třeba pozvat ještě i další soubory, proto vlastně Azyl. My tu dramaturgii máme teď hodně rozstřelenou. A udělat něco nového, jako udělat hezkýho pod stromama na trávě, kam lidé budou chtít. Mimochodem ten prostor, já jsem se byl podívat vevnitř, je to tam plně vybaveno vlastně jako v normálním divadle se světelným parkem a se vším. Je to bráno jako vnitřní nebo vnější prostor? Protože je to cirkusové šapito. Jasně. Výbava jak v divadle. Já jsem, když ještě se řešilo rozvolňování a tak dále, tak já jsem ten dotaz zaslal na Ministerstvo kultury. Tam, do jaké tabulky spadají stany? Jestli je to vnitřní nebo venkovní prostor. Bylo mi řečeno, že protože jsem tam, to vlastně víceméně jsem si tu odpověď předpřipravil, protože jsem řekl, že u toho stanu se dají sundat ty bočnice, ty boční stěny, a v tu chvíli je to vlastně střecha a měl by to být z mého hlediska venkovní prostor. Bylo mi řečeno, že pokud to tak je, že to venkovní prostor můžeme brát s těma sundanýma bočnicema, ale my teď vlastně to bereme i tou kapacitou, to bereme jako vnitřní, stěny nesundáváme, protože ten stan je, jak jste řekl, vlastně skoro jednak jedný jako ke klasickému divadlu. Je tam tma, je to plně vybaveno a my tam chceme prostě takhle inscenovat a proto potřeba tu tmu a to aspoň trochu větší ticho tam potřebujeme. Vy jste to, no větší ticho, my tady jo. Sedíme v pražské Stromovce, jezdí tady za náma vlaky. Ano. Ruší to představení? Ono se na ty vlaky za chvíli člověk zvykne. A dokonce někdy to herci berou do hry, prostě už se několikrát pracují s tím. A vy to opravdu za chvíli přestanete vnímat, protože tady jezdí poměrně často. Spíš, no. Já už to teď taky nevnímám během rozhovoru. Vy jste to vlastně naznačil, že se to jmenuje Azyl 78, že to není tedy jenom domovská scéna, cirku, laputika, ale že tady hostují i jiné soubory. Ano. Které například? Jsou to v první řadě ty naše domácí jateční soubory, to je, jak jste řekl, Cirkla Putika, to je Decadencers, to jsou Amerikánka Viktora Tauše a jeho projekty, ale taky
celá řada dalších, ale my jsme to otevřeli opravdu hodně, hodně doširoka, takže tady se můžou diváci přijít na představení divadla Na zábradlí, Minoru, nebo taky nevím, divadla Pod Palmovkou třeba. Prostě, i na klasickou činohru. I vlastně na klasickou činohru, kterou na Jatkách normálně nenajdete. Vy jste zmínil, že ten stan je tedy na míru šitý v Itálii, že to trvalo rok a 3/4. Kolik stojí takový stan? Jestli to není tajná informace. Tajná informace to není. Ten stan bez toho vybavení divadelního stál zhruba skoro 6 milionů. A je dlužno říct, že nám na to jsme získali investiční grant hlavního města Prahy, který nám třetinu z toho pokryl. Trochu rýpavá otázka, když divadla nemohla hrát a víme, jaká je situace prostě s penězi v kultuře, tak není to vlastně trochu možná rozmařilost mít stan za 6 milionů v této době? Není určitě, protože my jsme divadlo, které je odkázáno z naprosté většiny na příjmy ze vstupného. A my díky tomu, že ten stan je poměrně velký, tak máme výrazně větší kapacitu než na Jatkách. A to je až 800 míst. Může být až 800 míst, když ty lidi se budou chtít hodně mačkat. A my díky tomu, že vlastně jsme zvyklí, nebo byli jsme zvyklí hlavně před covidem na vysoké návštěvnosti, Jatka měly průměrnou 92% obsazenost, což je spousta vyprodaných představení. Takže my si můžeme vlastně dovolit spousta věcí kvůli tomu, že máme velké tržby a čím větší hlediště a my si věříme a náš program je takový, že si věříme, že to dokážeme naplnit, tak tím více máme potom příjmu.